pondělí 13. srpna byly zahájeny demoliční práce na schátralé třípodlažní budově v Pivovarské ulici ve Štětí. Ta byla postavena v 50. letech 20. století jako ubytovna v souvislosti se založením a rozvojem štětských papíren. Svému účelu sloužila až do 90. let a do roku 2000 v ní působila soukromá firma. Její krach a následná exekuční řízení zapříčinila chátrání budovy, obývání bezdomovci a dalšími problémovými osobami. V roce 2016 byla konečně ubytovna i s pozemkem vykoupená městem za 832 tisíc korun a bylo rozhodnuto, že není vhodná pro další využití. Nyní je tedy budova v demolici, a to díky dotaci Ministerstva pro místní rozvoj. A vlastně ten průběh prací bude takový, že nejdříve ten objekt kompletně vyklidíme od komunálních a jiných odpadů, které tam byly natáhány bezdomovci, což bude trvat přibližně týden. Následně přivezeme bagr s výškovým ramenem a postupně začneme od této strany vlastně bourat ten objekt tak, že bourat ten objekt až na druhou stranu, kde zasypeme sklepy a tu demolici tím kompletně dokončíme. Následně bude probíhat odvoz suti na skládku a poté, co vlastně vytěžíme veškerou suť, se terén upraví a oseje travní semenem. Zvýšenou prašnost eliminujeme tím, že budeme vlastně v průběhu té demolice celou dobu skrápět tu suť, tak aby vlastně ten prach se nedošiřoval dále. Vzhledem k tomu, že město přijalo dotaci od Ministerstva pro místní rozvoj, nemůže na nově vzniklé ploše vzniknout objekt pro bydlení, což je podmínkou dotace. Jak tedy město s novým prostorem hodlá naložit? My jsme zatím přistoupili k tomu pozemku, vzhledem k tomu, že přiléhá k areálu hasičské zbrojnice, že ho jenom necháme zatravnit, zaplotit, tak aby nebyl, já nevím, ať už znečišťován exkrementy, nebo aby tam nebyly nějaké aktivity, které nechceme. A mladí hasiči především, možná, že i ti dospělí to využijou jako svoji tréninkovou plochu, čili to je ten výhled, řekněme, krátkodobý, střednědobý. Dále by město rádo realizovalo záměr soustředit zde všechny složky integrovaného záchranného systému. Myšlence je nakloněno i krajské ředitelství policie České republiky. V současnosti ale není možné, aby takovou investici realizovalo samo ministerstvo vnitra jako nadřazený orgán. Tudíž by se realizace muselo pravděpodobně opět zhostit město Štětí ve spolupráci s Ústeckým krajem. V takovém případě by zde své nové působiště nalezla i městská policie. No a úplně kdyby jednou výhledově se povedlo sem dostat i třeba rychlou záchrannou službu a jiný stanoviště, tak máme představu, že vlastně ten prostor by tady šel nějak modulově řešit a některé ty části by mohly mít společný zázemí, zasedačku, posilovnu, třeba nějakou poradenskou místnost, terminál, který by byl jako operační, takže to by potom byl ten efekt, který s tím spojením by vznikl. Nahlédněme ještě krátce do čísel. Výsledná cena za demolici činí něco málo přes 2 miliony korun, přičemž z dotace bude hrazeno 80% uznatelných nákladů, což je 1,6 milionů korun. Demoliční práce budou probíhat 2,5 měsíce, přibližně od 8 do 17 hodin. Město Štětí zároveň prosí občany o shovívavost, trpělivost a respektování bezpečnostních opatření stavby. Zároveň se omlouvá za vzniklá omezení. Pro Kabelovou televizi Štětí Renáta Valešová.